viadukt na Rudolfovské se zavře o den dříve. Hnízdící havrani znovu obsadili českobudějovické parky. Hvězdárna představila nový film pro děti. Hezký den, vítejte u dalších minut Metropole televize GYMI. O den dříve se nakonec uzavře českobudějovický viadukt na Rudolfovské. Původně bylo v plánu, že práce na modernizaci železničního koridoru začnou v tomto úseku 2. dubna. Podařilo se ale urychlit práce na zanádražní komunikaci, a tak řidiči pod viaduktem neprojedou už od neděle 1. Ti, kteří pravidelně využívají k cestování vlaky, se nemusí vůbec ničeho bát. Spoje pojedou podle jízdního řádu. Linkové autobusy můžou jezdit neomezeně, protože i viadukt na Rudolfovské, stejně tak jako pražská, budou pro hromadnou dopravu, ať už to bude městská hromadná doprava, anebo ty linkové modré autobusy, tak bude otevřen. Českobudějovická hromadná doprava ale určitých změn přeci jenom dozná. Z důvodu demontáže trolejového vedení dojde ke změně trasy linky číslo 9. Tato linka bude po dobu stavby zkrácena do úseku nádraží Vltava České Vrbné a zbývající část trasy mezi nádražím a Suchým Vrbným bude zajištěna náhradní autobusovou linkou číslo 39. Noční linka číslo 59, která je v běžném provozu zajišťována trolejbusy, bude po dobu uzavírky viaduktu na Rudolfovské zajištěna náhradní autobusovou dopravou. Na její trasu ani jízdní řád to však nemá žádný vliv. Malá změna trasy čeká i linku číslo 12, která jezdí do Havlíčkovy kolonie. Linka 12 od 1. dubna pojede z Blahoslavovy ulice ve směru k nádraží doprava do Pekárenské a následně do nádražní ulice do zastávky Skuerského. Tato změna je vyvolána novou organizací dopravy v křižovatce ulic Pekárenská a za nádražní komunikace. Podrobné informace najdou pak cestující na webových stránkách dopravního podniku www.dpmcb.cz. Hinek Pulec a Petra Taudiová, televize GYMI. České Budějovice budou mít přívoz. Radnice ho chce uvést do provozu možná ještě letos v Českém Vrbném nedaleko loni otevřené plavební komory. Přes Vltavu by ale přívoz vozil jen cyklisty a chodce. V provozu by pak měl být od jara do podzimu. Podle radnice je přívoz výhodnější než stavba mostu přes řeku. Vltava je totiž u plavební komory hodně široká a přemostění by vyšlo na desítky milionů korun. Přívoz ale bude stát jen několik set tisíc. Dobrou zprávu máme pro domácnosti i českobudějovické podniky. Na základě jednání mezi vedením města a vodohospodáři stoupne od 1. dubna cena vodného jen minimálně. Stočné, úplata za službu spojenou s odváděním a čištěním, případně zneškodňováním odpadních vod, pak nevzroste vůbec. Tento nárůst zatíží spotřebitele s průměrnou denní spotřebou částkou 13 haléřů za den. Mraky černých ptáků znovu zaplavily České Budějovice. Jejich řev a hlavně také nepořádek, který po sobě nechávají, většina budějčáků moc dobře zná. Havrani jsou ale chráněni zákonem a tak je s jejich případnou regulací velký problém. Tak trochu jako v Hitchcockově filmu Ptáci to teď vypadá v českobudějovických parcích, na sadech a v háječku. Do města se totiž vrátila ukřičená hejna havranů a za sebou nechávají už tradiční bílé skvrny na lavičkách pod stromy. Odbor správy veřejných statků pravidelně kontroluje čistotu laviček a pokud jsou znečištěny exkrementy havranů v době hnízdění, tak je pravidelně čistí. Podle ornitologů se počet párů hnízdících ve městě blíží ke 400. Jestli si říkáte, že tito hluční ptáci patří spíš do přírody a ne do města, omyl. Právě rušná centra měst jsou totiž pro havrany ideální. Určitě jim to poskytuje ochranu, jo? Protože jsou tam relativně bezpeční před většinou predátorů, včetně tedy člověka. Názory obyvatel Budějovic na hlučné obyvatele parků se různí a najdou se i ti, kterým černí ptáci nevadí. Mně nevadí. Ne, ty patří v přírodě. Když je holdy hnali z lesa, tak se musí nastěhovat do města, nedá se svítit. No tak vadí mi to, já se zbudějíc, ale ty jsou všude ty havrany, ale vadí mi to, no, docela. My jsme z tábora, tam je to úplně to samý, takže mi to vadí taky. Nevadí mi vůbec, víceméně žijím jak vedle sebe, je to úplně jedno. Nemám je ráda. Takže špatný názor. Podle mě jich tady je opravdu hodně. Na černé ptáky si ale lidé stěžují jenom ojediněle a proti havranům zatím nevznikla ani žádná petice. Zároveň se mluví o různých nápadech, jak lavičky před křiklavci ochránit. Řešením by bylo například jejich zastřešení. Střížky nejsou asi reálné, bylo by to dost komplikované. Já alespoň za svoji osobu
Vylučuju taky variantu, že by se havrani nějak likvidovali, trávili nebo stříleli. I jsem naprosto proti tomu, aby se likvidovali hnízda během doby hnízdění. Pokud by z havrany nastal zásadní problém a množily se stížnosti obyvatel, město může přistoupit k tomu, že by některá hnízda na základě povolení zrušila nebo přemístila. Jiří Tlačil a Jana Urbanová, televize GYMI. Stromy a aleje rostoucí podél českých silnic postupně mizí. Přestože pokácené dřeviny nahrazuje nová výsadba, celkový úbytek to kvůli mnoha komplikacím nedokáže zastavit. Nejhorší je situace kolem silnic Jihočeského a Jihomoravského kraje. Stromů pokácených u tuzemských silnic je podle sdružení Arnika takové množství, že by mohly lemovat vzdálenost cesty z Prahy do Paříže. Ekologové to vysvětlují nedostatečnou péčí o dřeviny, kdy v uplynulých 20 letech se o stromy nikdo nestaral a nebyly prořezávány. Krůček od získání dalšího titulu historické město roku jsou Jihočeské Prachatice. Ty uspěly v krajském kole, kde porazili pětici silných soupeřů: České Budějovice, Nové Hrady, Písek, Tábor a Třeboň. Prachatičtí tak zopakovali úspěch z loňska. Jestli ale znovu dosáhnou na titul historické město roku, který získali už v roce 2003, na to si budou muset Jihočeši ještě chvíli počkat. Vyhlašování těch nejlepších proběhne 17. dubna u příležitosti Mezinárodního dne památek. Českobudějovická hvězdárna a planetárium symbolicky na první jarní den pustila do světa unikátní snímek pro děti. Malí diváci mohou díky němu zažít virtuální let na měsíc. Snímek se bude promítat v nově zrekonstruovaném sále hvězdárny. 20-minutový snímek s názvem Kde končí nebe nabízí uchvatné obrázky naší planety doplněné poutavým vyprávěním. Děti se během promítání dozví zajímavé informace nejenom o Zemi, ale také o Slunci a Měsíci. Při tvorbě snímku byly použity dokonce i reálné záběry americké NASA. Film Kde končí nebe je určen pro nejmladší žáky základních škol, to znamená od první tak do třetí třídy, nebo případně děti stejného věku, kteří přijdou na pořady pro rodiny s dětmi. Autorkou námětu scénář střihu i režie snímku je překvapivě žena, lektorka hvězdárny a planetária Hana Zahrádková. Příprava snímku ale rozhodně nebyla jednoduchá a zabrala celý rok. Ten scénář vznikal na základě reakcí dětí, takže člověk tak pozná, co je zajímá, čeho se jim nedostává třeba v tom dosavadním výkladu v těch pořadech. A největší část zabralo vyhledávání těch jednotlivých snímků, protože to jakoby musíte mít v tu chvíli v hlavě. Nejde si napsat nějaký seznam, protože když máte 10-minutovou animaci, tam je tolik záběrů, že všechno to člověk musí prostě v té hlavě neustále přehrávat, kde co je a pamatovat si to. Zatímco školní výpravy už snímek mohou vidět v rámci exkurzí, ostatní si na oficiální prezentaci filmu musí ještě chvilku počkat. Pro veřejnost bude prezentován o velikonočních prázdninách, to je 5. a 6. dubna, čtvrtek a pátek, přesné časy na našich webových stránkách, a potom o jarní sobotě 28. dubna. Autorka poutavého snímku Kde končí nebe ale rozhodně nezahálí a už plánuje námět pro svůj další počin. Teď mám takovou jenom vizi, velmi jednoduchý pořád, něco jako o krásách vesmíru, mlhoviny a nějak hodně jednoduše to těm dětem podat, což je asi to nejobtížnější, protože starším dokážete vysvětlit leccos, pokud jsou přístupní, ale těm mladším chybí prostě ta fyzika, tyhle ty základní věci. Takže o to je to možná náročnější ty pořady pro ty menší. Českobudějovickou hvězdárnu má ve správě kraj, který zároveň také finančně přispívá na její další rozvoj. V minulosti se investovalo do tohoto přednáškového sálu, ale samozřejmě chceme i tu projekční techniku nakoupit nějakým způsobem nově a obnovit ten kruhový sál tak, aby mohl řádně fungovat, a fungujeme i, nebo investujeme i do té druhé části, to znamená do hvězdárny na Kleti, do té vlastní observatoře. Hvězdárně také neustále stoupá návštěvnost. Jenom za loňský rok sem zavítalo na 31 tisíc lidí, a to je nejvíc za posledních 10 let. Jiří Tlačil a Jana Urbanová, televize GYMI. Minuty Metropole jsou u svého konce. Já se s vámi loučím a nezapomeňte, že za pár minut už je tady pro vás připraven další díl diskuzního pořadu Studio G. Kolik metrů měří Černá věž? Které zvíře je nejrychlejší na Zemi? Znáte ještě vyjmenovaná slova nebo jména sněhurčiných trpaslíků? Každý den pro vás máme připravenou aktuální vědomostní otázku a zjišťujeme, jestli máte pod čepicí. Nezapomeňte, že zítra můžeme potkat právě vás. Jsme televizí vašeho města.
Dobrý večer, vážení a milí diváci. Dovolte, abych úžasnému budějovickému multikinu Cinestar popřál k dnešním 10. narozeninám hodně radosti, hodně krásných filmů a hlavně moře spokojených diváků. Já měl to obrovské štěstí, že jsem zahajoval svým filmem Andělská tvář právě otevření tohoto nádherného multiplexu. A přeju mu, aby opravdu ještě dalších 10 let tady fungoval a potěšil všechny diváky, kteří tam s radostí přijdou. Váš Zdeněk Troška. Televize Gimi hledá do svého obchodního týmu mediální konzultanty. Požadujeme minimálně středoškolské vzdělání, řidičský průkaz skupiny B, příjemné a sebevědomé vystupování, prokazatelné obchodní zkušenosti, schopnost týmové práce a aktivní přístup. Nabízíme atraktivní práci v mladém kolektivu, zajímavou odměnu závislou na vykonané práci a možnost seberealizace. Své životopisy zasílejte e-mailem na adresu gimi@gimi.tv. Příjemný den, dámy a pánové. Po minutách Metropole je tady další Géčko. V tom dnešním se podíváme na Českobudějovický plavecký stadion. Právě tady se odehrál už 41. ročník velké ceny města České Budějovice. Tak a teď už jsme se přesunuli přímo do centra dění a hned jsme oslovili vlastně ředitelku celého závodu Evu Šmauzovou, nebo lépe řečeno možná předsedkyni pořadajícího dílu, to je Kohinoor České Budějovice. Velká cena v tuto chvíli, možná se dá říci, že už pomalu se blíží ke svému závěru. Jak zatím hodnotíte její průběh? Já hodnotím velice kladně, po delší době se nám tu sešla celá reprezentační česká špička, téměř slovenská špička, dvě výborné Slovenky, rakouský oddíl a jedna plavkyně z Vídně. Už tu padnul jeden splněný limit na olympiádu. A hned to byl český rekord. A což Simona přišla a řekla, že si Budějovice plave velice dobře, že má na budějovický bazén velice dobrý vzpomínky, že si tu vždycky splní limity na ty závody, které potřebuje. Ti, kteří nevědí a nejsou třeba v plaveckém sportu tak kovaní, tak si povídáme o Simoně Bamurtové, aktuálně možná nejlepší české plavkyni, která 200 metrů znak zaplavala za 2.10.76. Vynikající výkon, už jsme to zmínili, český rekord splnila, limit na olympiádu, takže se asi v Českých Budějovicích opravdu líbí. A je to limit A, což je velice výborný, není to limit B a Simona je opravdu nejlepší plavkyně České republiky. Já jsem se s ním povídal a docela to vypadá, že v hlavě to má, jak se říká ve sportu, srovnáno, že ví, co chce dosáhnout. Souhlasíte? Souhlasím. Simona je velice chytrá holka, je velice ctižádostivá, což ke sportu potřebuje a tím pádem jí to žene dopředu a má před sebou velkou budoucnost. Je teprve 20 let. Z čeho si myslíte, že má větší radost? Z toho, že překonala český rekord, nebo z toho, že se jí opravdu podařilo splnit áčkový limit? Já myslím, že to souvisí se vším. Jak to je ten áčkový limit, tak ten český rekord. Kdyby ten český rekord nebyl, tak nemá limit na áčko. Ona má určitě radost, ale možná máte i vy radost, co by pořadatel závodu, že tady v Českobudějovickém bazénu padl český rekord. Samozřejmě pořád se to hodnotí jako, že je to nejlepší bazén v České republice na prostor. Samozřejmě, že jsou tu nějaké nedostatky, jsme přece jenom menší město než je Praha, ty možnosti jsou tu taky jiný, ale jezdí sem rádi, už to svědčí o tom, že je tu celá česká špička, jenom na těch cenách jsme vyplatili víc jak 100 tisíc, protože za překonání rekordu, a než takový oddíl v Českých Budějovicích sežene 100 tisíc, to je docela dost peněz, pro nájem bazénu je taky poměrně drahý a ta organizace je taky náročná. A vraťme se k průběhu 41. ročníku velké ceny města České Budějovice. O limit se pokoušel třeba kraulař Martin Werner, dostal se pod 50-vteřinovou hranici. Limit z toho nakonec nebyl, ale také asi dobrý výkon. Velice dobrý výkon, ale měl nějaký zdravotní potíže, ve čtvrtek ho postihli zdravotní potíže, měli zablokovanou páteř a tím to znamená, že už je ten jeho zdravotní stav narušen. To se potom asi špatně plave. Tak, velice špatně, i když dal ze sebe maximum. Dobrá, tedy ještě se pojďme podívat na 41. ročník velké ceny očima předsedkyně, to je Kohinoor České Budějovice. Já si myslím, že i ten Kohinoor se tu prezentoval velice dobře. Děvčata, kluci vyhráli štafety. Myslím si, že se tu padla řada velice osobních a kvalitních výkonů a je to takový příslib na letní sezónu, na který pracujeme.
Dobrá, je tenhle ten závod třeba jedním z vrcholů vaší pořadatelské činnosti v celé sezóně? Není. V červnu tu máme mistrovství republiky žatstva 13 a 14 letý. To bude opět, to se bude počítat na 300 závodníků a čeká nás tato práce opět znovu, protože teď je tu asi 288 závodníků, celkem je tu 1212 startů, což je velice náročný. Včera se plavalo až do 7:45 a dneska máme propočítáno tak do 1:30. My si povídáme s předsedkyní té Kohinor České Budějovice Evou Šmauzovou o plavecké velké ceně Českých Budějovic, která je zároveň českým pohárem. Ano, je to první kolo českého poháru. To znamená, že i proto vlastně sbírají body nejlepší plavci v České republice a stává se tento závod, který je zařazen do pohárového seriálu, prestižním? Stává se, protože samozřejmě, že ty plavci, reprezentanti mají zájem, aby se toho poháru zúčastnili. Já vám děkuji pro tuto chvíli za odpovědi a v Géčku budeme pokračovat, ještě se s nějakým plavcem určitě vypravíme. Pokračujeme v Géčku v mapování situace 41. ročníku plavecké velké ceny města České Budějovice. Jeden z nejúspěšnějších plavců, Martin Werner. Martin, jak se vám zatím plave v Českých Budějovicích? A tak celkem dobře. Včera ty stovky byly dobrý. Dvakrát rekord velké ceny, tak to potěší. Dostal to se pod 50 vteřin, to říkávají plavci odborníci, že je to vynikající čas. Přece jenom nepošilhával jste po olympijském limitu? No a už právě pošilhávám trošku vejš, jako je to dobrý podpade, ale pro mě už by to měl být takový standard a právě honím ten olympijský limit, nebo to přiblížení k tomu Ačku. Takže jsem chtěl trošku víc, bohužel trošku mě teď trápí nějaký zdravotní problémy, tak... Ona už to na vás prozradila předsedkyně té Kohinor České Budějovice Eva Šmauzová, že jste nebyl úplně zdravotně fit, to se asi podepíše na výkonu. No trošku jo, no, to takový nějaký tělesný bolístky, tak to asi trošku ovlivňuje, no, ale i tak to byly jako slušný čas. Zatím, když jsme tady chodili s mikrofonem Gimi okolo bazénu, tak všichni říkali, že se jim v Českých Budějovicích dobře plave, co odpovíte vy? Jo, mi se tady plave dobře, já to tady znám, já jsem tady 2 roky studoval, už je to teda 16 let, ale takže ten bazén znám dobře a je to tady fajn. My už jsme o tom tak trochu částečně mluvili, přece jen se vás ještě jednou zeptám na vaše plány, třeba i s výhledem na letní olympijské hry v Londýně. No tak jít po tom limitu, vlastně v květnu je mistrovství Evropy v Debrecenu, takže to je asi největší šance, protože tam se jde vlastně ta evropská konkurence, ta špička, bude tam vlastně s kým závodit, jo, závod bude mít takovou atmosféru, budu tam mít soupeře, který na tom budou podobně jako já, tak tam asi vidím nejvyšší šanci. A zeptám se ještě na jednu věc, protože vaše kolegyně Simona Baumrtová tady nejen, že překonala český rekord, ale splnila ten háčkový limit, stačil jste jí třeba gratulovat? Jo, už jsem jí gratuloval. No. Z jejího pohledu asi výborný výkon a dobrý den v Českých Budějovicích, dá se to tak říct? No určitě, jako já si myslím, že jí spad kámen ze srdce, protože ona si určitě říkala, že je na ní takový tlak, protože vlastně patří tady, je to medailistka z Evropy a takový, tak si asi furt říkala, že ten limit nemá, tak určitě teď hrozně ráda, že se jí to podařilo. Tak a zeptám se na poslední věc, aktuálně vrcholí prakticky velká cena města České Budějovice, 41. ročník, který se zároveň plave jako první kolo českého poháru. Jaká ta letošní velká cena v minulém čase byla? Slušná. Já si myslím, že dobrý první kolo českého poháru. Dobře, já vám moc děkuji, ať se vám daří. Vám všem přejeme z plaveckého stadionu v Českých Budějovicích společně s Martinem Wernerem, reprezentantem České republiky. Hezký den. Točíme anketu o počasí. Zeptám se vás, jaké si myslíte, že bude počasí ve čtvrtek? To nevím, teplota, ale rozhodně si myslím, že bude hezky. A tipnete si teplotu? Zkuste jenom tipnout. Já nevím. Dejme tomu těch 18. Tak to by bylo krásné. A v noci? To asi nebude. No tak v noci to bývá tak... Na dnešek bylo... Myslím, že jeden pot mám takovej dojem, no. Tak kolem ty nuly, no. Pořád hezky také, to by nebylo špatné, kdyby to bylo špatné,
A co ještě? Vypnete si teplotu přes den a v noci? Určitě 12 nebo 14 a v noci asi 4. A bude zase jasná obloha. Kolik vidíte, že bude stupňů zítra? No, odpoledne bude takový 14. Je to na trička nebo na krátký rukáv? Krátký rukáv. A v noci? No, v noci to bude, já myslím, jenom 2-3 stupně. Jaké si myslíte, že bude počasí, jestli vydrží slunečná obloha? Myslím, že jo, že bude krásně. Už je jaro vlastně. No. A ještě se tipněte teplotu přes den a v noci? Takových 16-17 by mělo být. A v noci? V noci je chladnějíc, no, ráno bývá na nule. Tak děkujeme za tip a nashledanou. Vysoce individuální přístup a rodinné prostředí najdete jen u nás. Tuzemák. Rozumně uložená měna. Ověřte si kvalitu výrobků u jiných výrobců a koupíte náš zahradní krb z Lomnice nad Lužnicí. Zprávy z jihočeské metropole, zprávy, které se týkají právě vás. To jsou minuty metropole televize GYMY. Každý den přinášíme aktuální zpravodajství z Českých Budějovic a jižních Čech. Jsme televize vašeho města. Je to vaše město, vaše minuty metropole. Ani dnes jsme na vás nezapomněli s pořadem Kdo to ví, odpoví. Teresi, nám určitě řekneš, jak vypadá šípková růženka. Má šaty, má korunu, kytku ve vlasech. Šípková růženka má takový růžový šaty a já mám růženkový šaty a ty jsou s růžičkou nahoře. Tak holky, kdo ví, jak vypadá šípková růženka? Kdo mi to řekne? Že měla růžový šaty a že taky na sobě nosila ty mašle a měla žlutý vlasy. Šípková růženka, ta má růžové šaty a pak, když byla velká, tak vyšla do komnaty a tam se píchla o jehlici a usla. Pro dnešek všem. I zítra se pořád Kdo to ví, odpoví. Těší na viděnou. Zájem o vejce prodávaná přímo chovateli slepic v posledních dnech kvůli zdražení a nedostatku vajec v obchodních řetězcích výrazně stoupl. Někteří chovatelé zaznamenali až trojnásobný růst poptávky a my se vás ptáme, napadlo vás v souvislosti se zdražováním vajec pořídit si vlastní chov slepic, co vy na to? Ne, tak to mě určitě teda nenapadlo. Předpokládám, že vajíčka takhle drahá už dlouho nebudou, takže ani nenapadlo mě to ani ve snu. Neuvažujete, že si pořídíte svůj chov? Ne, určitě ne. Určitě ne. Budete vajíčka nadále kupovat? Jasně. Ne. I nadále budete... No. A ještě se zeptá... Ale máme podmínky. No. Bydlíte v paneláku? Nebydlíme v paneláku, ale tak nejsme... Často nejsme doma, takže kdo by se pak o to staral?
Ne, to teda neuvažuju, poté bydlím v bytovce a tam bych těžko chovala slepice. A co říkáte těm dcerám a za vajíčka? No já si myslím, že ty naši politici stojí za prd. My se tady zeptáme jenom ohledně vajíček, ty jsou dražší, neuvažujete třeba... Zlatý prdelky, jinak to nevidí. Neuvažujete o vlastním chovu slepiček? No to bych musela na balkoně. Hezký den, opět jsou tu tipy pro váš volný čas. Vítejte. V pátek začíná v Českobudějovickém metropolu už 20. ročník oblíbené výstavy orchidejí. Obdivovat budete moci orchideje všech barev, tvarů a velikostí. Výstava vám ale nabídne pohled i na další exotické rostliny. A jako každý rok ani letos nebudou chybět zástupci ze světa hmyzu a plazů. A v metropolu ještě zůstaneme. V pátek večer do Českých Budějovic přijede Marta Kubišová se svým recitálem s nebývalou ochotou. Hudební doprovod jí bude dělat skupina předního českého muzikanta Petra Maláska. Po několika měsíční pauze se na jih Čech opět vrací festival pro všechny jazzmeny. Jarní sezónu jazzových koncertů zahájí už tento pátek v Českobudějovické besedě americký hudebník Randy Brecker. Pokud spíš patříte mezi příznivce rockové muziky, tak si nenechte ujít páteční koncert ve Slavii. Čekají na vás hned dvě českobudějovické kapely a vy se můžete těšit na pořádnou pařbu. Kino Kotva vám v pátek nabídne dva filmy. Tím prvním je od 6 Bůh masakru. Natekle rty, vyražené zuby. Tak dopadla rvačka dvou kluků a jejich rodiče se teď snaží celou věc v klidu vyřešit. Jenže civilizovaná debata se postupně změní v pořádný masakr. Michael, what else could we say? Carrying a stick? All right? Carrying, yeah. Carrying a stick. The nurse, right? Nice comfort. Very. Yeah, Walter. But he realizes that he disfigured his schoolmate. My son did not disfigure your son. He's a shit. What does he call her again? Doodle. Yeah, right. Doodle. Doodle. Yeah, I call her Doodle. Kolik sluncí je asi potřeba, aby byl člověk šťastný? Příběh 4 slunce o touze proměnit svůj život k lepšímu se promítá od 8 hodin. Tolik dnešní pozvánka za kulturou. Doufám, že jste si vybrali a že se budete dobře bavit. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím a předávám slovo kolegyni Ireně Mikšové a jejímu pořadu Máte pod čepicí. Vyrážíme prověřovat vaše vědomosti. S pořadem Máte pod čepicí. Kdo vyrábí hedvábí? Bourec morušový. Yeah! Hedvábí se vyrábí z bource morušovýho. Motýl. Bourec morušový. Yeah! Hedvábí, jo. Tak to si teda nespomenu teď, ale vím, že je to se zakuklí. Ale to vím, ale nespomenu si, vím. Nevadí, kde byste? Morušový. Hedvábí, to je z toho bource morušovýho. Hedvábí dělá pavouk. Pořad Máte pod čepicí je pro dnešek u konce. Už po reklamním bloku vás čekají čerstvé minuty Metropole. Zajímaví hosté a aktuální témata, to je Studio G. Každý přední den vám přinášíme rozhovory se známými i méně známými osobnostmi Českých Budějovic a jižních Čech. Jsme Televize Jimi, televize vašeho města. High and the Drive. Televize Gimi hledá do svého obchodního týmu mediální konzultanty.
Požadujeme minimálně středoškolské vzdělání, řidičský průkaz skupiny B, příjemné a sebevědomé vystupování, prokazatelné obchodní zkušenosti, schopnost týmové práce a aktivní přístup. Nabízíme atraktivní práci v mladém kolektivu, zajímavou odměnu závislou na vykonané práci a možnost seberealizace. Své životopisy zasílejte e-mailem na adresu gimi@gimi.tv.